Když školník supluje matematiku. Tak vypadchantí, váš matikář je ve špitále, protože si myslel, že ten vlak stihne ještě předběhnout. Každopádně mám tady instrukce od naší ředitelky, co mám s váma dneska probírat. Ale jak se tak na to dívám, vy jste stejně blbý jak hovada, tak co? No protože jste tak blbý, tak půjde Novák a Navrátil půjdou ke mně, donesou video a budeme se dívat na nějaký filmy. Protože já vás tu matiku nenaučím a vy mě taky ne, protože jste úplně tupí jak psi. Sedláčko, a nevystavuj na toho Romana tu prdel, nebo půjdete oba dva hrabat listy okolo školy! Lidi, nezapomeňte mi dát follow pro další super příběhy. Čau.